Podle vědců je většina lidí schopná si osvojit 5 až 9 různých jazyků. Radí číst knihy, sledovat televizi nebo divadelní hry v originále a také začít co nejdříve ve škole. Obrazy, na kterých studenti školy v Nebušicích pracovali celé 2 roky, přišly ocenit desítky návštěvníků. Podle kvality je vidět, že o jejich tvůrcích určitě ještě uslyšíme. Třeba jako o Tereze, se kterou si popovídáte hned v několika jazycích. Čeština není nejlepší, ale maminka je Češka, tak já s ní učím. Tohle je Exposed a je to o jako technologie a jak my jsme hodně na internetu. Tito studenti tu studují 2letý bakalářský program IB, tohle je součást jejich zkoušky a oceňuji, že je to velmi osobní výpověď. I v samotné škole uslyšíte nespočet různých jazyků. Otevřenost studentům i různým kulturám je to, co školu odlišuje. Jsme nejstarší mezinárodní škola v České republice. Máme 850 studentů z více než 60 různých národností, které spolu spolupracují každý den. Je to velmi dynamické a zajímavé prostředí pro učení. Mým hlavním tématem bylo prozkoumat strach a deprese u lidí z celého světa. Ve studijních skupinách tak najdete studenty původem od Japonska až po Jižní Ameriku. Zapojují se i samotní rodiče. Na podobná setkání, jako je toto například, připravují občerstvení. A od výtvarného umění jsme se přesunuli i k hudební tvorbě a její prezentaci. Věříme, že umění, stejně jako další oblasti vzdělávání, je součástí toho, co student potřebuje vědět, aby rozuměl světu. Většina těchto studentů umění už byla přijata na školy v zahraničí. Shodují se na tom, že kromě píle je potřeba také otevřeného přístupu učitelů, díky kterému se dostávají dál. Marcela Škábová, Televize Nova.